Vítejte ve vilové části Střekova, kde prodáváme velký rodinný dům s bazénem. Jdeme na to. První podlaží domu slouží jako hlavní obytný prostor, tedy obývací pokoj s kuchyní a koupelnou. Nabídne vám přes 70 metrů čtverečních. Obývací pokoj má více než 30 metrů. Velký plus je za mě přímý vstup na zahradu z kuchyně. Patro je pak o ložnicích. Tady jsou celkem 3, takže buď pro vaše 2 děti a pro hosty, nebo pro 3 děti. Druhé podlaží opět přes 70 metrů čtverečních. 3 samostatné pokoje, koupelna, toaleta. V nejvyšším patře je pak hlavní ložnice s tímhletím skvělým koutkem jako pracovnou a samozřejmě toaletou. Poslední podlaží s královskou ložnicí má cirka 50 metrů čtverečních. Celkem vám tak interiér domu nabídne kolem 200 metrů užitné plochy. Na zahradě si najde každý to svoje. Můžete tady něco pěstovat, můžete s dětma řádit ve slaném bazénu, můžete si tady najít koutek na čtení anebo posedět s přáteli v pergole u grilu. Zahrada je dokonalá, najdete tu vážně kousek pro každého. Pro děti, pro čtenáře nebo i pro zahrádkáře. Její výměra 615 metrů čtverečních. Teď už je to jenom o vás. Přijďte se sem do ulice Českých bratří na Střekově podívat, zdali je to dům, který pro svou rodinu přesně hledáte. Já se budu moc těšit.